Jdeme na to. Ne, to stačí. Nevím, jestli víš, kdo jsem, ale budu vládnout světu. Fíha, je. Ale má to jeden háček. Je tu člověk, co má knírek stejný jako ty. To musím znát každého člověka s knírkem ve stejném munduru s čapkou s prvním písmenem jeho jména. Protože neznám. Bowser se blíží. Společně toho netvora pokoříme. Jak? Vidíš nás? Jsme k zulíbání. Já tohle zmáknu levou zadní. Poběž, Mario, naše dobrodružství začíná. Sudejte to. Tam venku je širý vesmír. Se spoustou galaxií. Všichni na nás spoléhají. Mario! Buď v klidu. Super Mario Bros. Ve filmu. Brzy v kinech.